Česku výrazně přibývá kamer, které sledují ulice 24 hodin denně. Za posledních 5 let jich třeba v Praze přibylo dvojnásobně, těch městských už je téměř 800. Nový projekt teď navíc chystá třeba Praha 13. Chce do kamer investovat až 100 milionů korun. A například v Ostravě jich ještě víc. 1 kamera na 1000 obyvatel. Pražské sídliště Nové Butovice. Zhruba na tomto místě je parkoviště aut. Člověk tam ani nedohlédne. Ne tak ale tato kamera. Na záznamu je tak kvalitní obraz, že je vidět, co dělá hlídač. Stejné zařízení může o kus dál sledovat i to, jestli třeba tento člověk nejde zrovna pozdě do práce. 99% of all video is never watched. It's only in case there is an incident, somebody reports that there's been a pickpocket. Zakladatel myšlenky digitálních kamer, takzvaného velkého bratra Martin Gren, se svými technologiemi už ovládl většinu evropských států. Teď přichází do Česka a to znamená jediné. Podobných záznamů bude přibývat. Kamery by se tak už brzy mohly přesunout z ulice třeba do autobusů městské hromadné dopravy. Ve světě už je to běžné, Česko se tomu ale zatím brání. Velkou síť bezpečnostního dohledu se chystá vybudovat třeba Praha 13. Letos na jaře oznámila, že za 150 nových kamer plánuje vydat z rozpočtu 100 milionů korun. Běžné kamery v ulicích nemají takhle velkou rozlišovací schopnost, ale za to jsou jich už teď v Česku 10 000. Bohužel nemáme zákon, který by se věnoval přímo tomu, jak kdo smí, za jakých podmínek používat kamery. Výrobci ale kamerové systémy obhajují. Tvrdí, že jde vlastně jen o zvyk a že soukromí musí ustoupit bezpečnosti. Třeba Martin Gren má kamery i ve svém vlastním domě. You can actually see my 3-year-old daughter. She takes a chair and she steals biscuits. Žádná kamera ale není neomylná a nedokáže sledovat výhradně situace na hraně zákona. Pokud například ženu mylně automaticky vyhodnotí jako sprejera, natočí ji i v detailu. Přitom si v tomto případě jen zachycená upravovala lakem účes. Michaela Poláková, Česká televize.